Divadlo pohádek uvádí Karel Čapek. Devatero pohádek čte Rostislav Trtík. Pohádka ptačí. Kde pak, děti? To vy nevíte, co si ptáci povídají. Oni si totiž vypravují lidským jazykem jenom časně z rána, při východu slunce, kdy vy ještě spíte. Později, za bílého dne, už nemají pokdy na mnoho řečí. To víte, to dá nějakou scháňku. Tady zobnout zrníčko, tam vyhrabat žížalu nebo tuhle čapnout ve vzduchu mouchu. Takový ptačí tatínek, aby si ulítal křídla. Zatímco ptačí maminka musí doma opatrovat děti. Proto si ptáci povídají jenom časně z rána, když otevrou ve svých hnízdech okna, vyloží peřinky k vyvětrání a vaří si snídani. Brý ráno, křičí kos, co má hnízdo na borovici, na souseda vrabčáka, co bydlí v okapu. Už je čas? Vím, povídá vrabec. Už abych líp, kde bych něco štíp, aby bylo co jíst, viď? V skutku, brouká hlub na střeše. Jsou s tím starosti, brachu, málo zrní. Tak, přizvukuje vrabec, vyleze je z postýlky. To dělají ta auta, víš? Dokud bylo koní víc, bylo všude rozsypáno zrní. Ale teď auto přeletí a nenechá po sobě nic. Jen smrdí, vrká hlub. Zatrápený život, raději praštit tou rachotou, člověče. Co já se nakroužím a navrkám a co za tu práci mám, ani hrstku zrní. To jsou hrozné poměry. Myslíš, že vrabci jsou na tom líp? Čepíří se vrabec. Já ti povím, kdybych tu neměl rodinu, já bych někam ulít. Jako ten vrabec z Davids. Ozval se z houští střízlík. Z Davids? Řekl vrabec. Tam mám jednoho známého, jmenuje se Filip. To není ten, pravil střízlík. Ten vrabec, co ulít, jmenoval se Pepík. Tak to vám byl takový ježatý vrabčák. Ani se pořádně nemyl a nečesal a jenom celý den nadával, že prý je v Davidsích nuda a otrava. A co pak jiní ptáci? Ti prý si na zimu letí na jih, takhle na riviéru nebo do Egypta jako špačci a čápy a vlaštovky a slavíci. Jenom vrabec, aby se po celý život dřel v Davidsích. A to já tak nenechám, pokřikoval ten vrabec, co se jmenoval Pepík. Kdy si může letět do Egypta taková vlaštovka, co bydlí na růžku? Proč bych tam lidičky neletěl já? A just tam poletím, abyste věděli. Tím, co si zbalím svůj kartáček na zuby a noční košily a pálku a míčky, abych tam mohl hrát tenis. Počkejte, jak já to v tenise natřu Cochetovi a Koželuhovi a Tildenovi. Já už mám na ně fortel a fintu. Já budu dělat, jako bych vyhazoval míček, ale místo míče poletím já sám. A když po mně plácnou raketou, tak jim frnknu, neboli pláchnu. Víš. A když je všechny porazím, ožením se s bohatou Američankou. A pak si koupím Valdštejnský palác a tam si udělám na střeše hnízdo. Ale ne z nějaké obyčejné slámy, ale z rýžové slámy a marzolánu a ratafie a z mořské trávy a konských žíní a veverčích ocásků. Hečte! Tak se kasal ten vrabčák a každého rána povykoval, že má těch Davids už pokrk a že poletí na riviéru. A letěl? Ptal se z borovice kos. Letěl, pokračoval v houští střízlík. Počkal jen do 28. října, aby slyšel hrát vojenskou muziku. Na tu on si potrpěl a hned z rána se pustil na jih. Jenže vrabci nikdy na jich nelítají a proto neznají tu pravou cestu. A ten vrabec Pepík neměl ani dost brků neboli peněz, aby mohl v hospodě přenocovat. To víte, vrabci jsou odjakživa proletáři, protože se po celý den jen tak proletují po střechách.
Zkrátka vrabec Pepík se dostal jen do Kardašovy řečice a dál už nemohl, neměl ani findy. Ještě byl rád, že mu vrabčí starosta v Kardašově řečici přátelsky řekl: ty kujone toulavá, ty budiš k ničemu, ty si myslíš, že v Kardašově řečici máme dost koňských kobližek a kobylinců pro každého pobudu, krajánka, vandrovního, čili poběhlíka. Chceš-li, abychom ti povolili pobyt v Kardašově řečici, tak nesmíš zobat na náměstí, ani před hospodou, ani na silnici jako my starousedlíci, ale brž jenom za humny. A zabit se ti z moci ouřední vykazuje věchýtek slámy v kůlničce u popisného čísla 57. Tady podepíšeš ten konspirační list a sip a tě už nevidím. A tak se stalo, že vrabec Pepík z Davids, místo aby letěl na Riviéru, zůstal v Kardašově řečici. A je tam podnes? Ptal se holub. Podnes, řekl střízlík. Já tam mám tetičku a ta mi o něm povídala. Prý se jen posmívá Kardašo řečickým vrabcům a povykuje. To prý je holá nuda a otrava být vracem v Kardašově řečici. Ani tramvaj prý tam nemají jako v Davicích. Ani tolik aut, ani hřiště Slávie a Sparty. No dočista nic. A že ho ani nenapadne, aby umřel dlouhou chvílí v Kardašově řečici. On, že má pozvání na Riviéru a že jen čeká, až mu dojdou z Davic peníze. A tolik toho napovídal o Davicích a Riviéře, že i v Kardašově řečici začali vrabci věřit, že by jim bylo jinde líp, a proto si už nehledí svého zobání a jen čimčarují a povykují a reptají, jako to dělají vrabci všude na světě. A říkají, všude jinde líp, líp, líp. Ba, ozvala se sejkorka sedící v dřínovém keři. Jsou takoví divní ptáci. Tuhle u kolína, v takovém úrodném kraji, žila jedna vlaštovka a ta se dočetla v novinách, že u nás se dělá všechno špatně. Ale za to v Americe, panečku, tam jsou jinačí filutové, co všechno dovedou a kde si cosi. Tak si ta vlaštovka vzala do hlavy, že se do té Ameriky musí podívat. A jela tam. Jak? Zeptal se honem střízlík. To nevím, pravila sejkorka. Nejspíš po lodi a třeba také po vzducholodi. To si mohla udělat na bříšku vzducholodi hnízdo, neboli kabinu s takovým okýnkem, aby mohla vystrkovat hlavu a třeba i plivnout dolů. Zkrátka za rok se zase vrátila a říkala, že byla v Americe a tam, že je všechno jinačí než u nás. Kde pak? To prý není srovnání, jaký tam je pokrok. Například žádní skřivani prý tam nejsou a domy prý tam jsou tak strašně vysoké, že kdyby měl vrabec na střeše hnízdo a z toho hnízda mu vypadlo vajíčko, že by to vajíčko padalo tak dlouho, než by dopadlo, že by se z něho cestou vylíhl mladý vrabec a dorostl by a oženil by se a měl by hromadu dětí a zestárl by a umřel by v požehnaném věku. Takže by dolů na chodník místo vrabčího vajíčka dopadl starý mrtvý vrabec. Tak vysoké domy prý tam jsou. A taky ta vlaštovka říkala, že v Americe se všechno staví z betonu a že ona se tomu naučila. Ať jen prý se přijdou všechny vlaštovky podívat, že ona jim ukáže, jak se staví vlaštovčí hnízdo z betonu. A nejen tak z bláta, jako to ty hloupé vlaštovky dělaly doposud. Tak se vám sletěly vlaštovky až z Mnichova Hradiště a Čáslavě a Přelouče, z Českého Brodu a z Nymburka, ba i ze Sobotky a Čelákovic. To bylo tolik vlaštovek, že pro ně lidi museli napnout 17 349 metrů telefonního a telegrafního drátu, aby ty vlaštovky měly na čem sedět.
A když byly všechny vlaštovky pohromadě, řekla ta amerikánská vlaštovka, tak dávejte hoši a holky pozor, jak se v Americe staví domy neboli hnízda z betonu. To se nejdřív nanosí hromádka cementu, potom se nanosí hromádka písku, pak se na to naleje voda a udělá se taková kaše. A z té kaše se staví moderní hnízdo. Ale když nemáte cement, tak si nebudete stavit hnízdo z betonu, ale jenom z malty. To se udělá kaše z vápna a písku. Ale to vápno musí být zhašené. Nejdřív vám ukážu, jak se hasí vápno. To řekla a Frank už letěla k novostavbě, co stavěli dělníci pro nehašené vápno. Vzala zrnko vápna do zobáčku a Frank už s ním letěla zpátky. Ale protože v zobáčku je vlhko, začalo se jí to vápno v puse hasit a syčet a pálit. Vlaštovka se lekla, upustila to zrničko vápna a vykřikla: tak, teď už víte, jak se hasí vápno. Jej danačku, to pálí, krinda pána, to štípe, kruci turci, jej, šmankote, ochoch, au, la, ouha, krucinál, jemine, huu, safra, fujloty, pro pána Jána, jemináčku, ojej, ach jich, na moutě, můj ty tondo, uf, panenko skákavá, krucifagot, ouvej, mami, o jejkoté, ech, lidičky, brr, krucí písek, ujuj, pro pánečka, sakulente, ohoho, ajaj, krutí putí, teda takhle se hasí vápno. Když ji ostatní vlaštovky slyšeli, tak tuze naříkat a lamentovat, ani nečekali, co bude dál, zatřásli ocáskem a letěli domů. To by tak hrálo, řekli si, abychom si taky tak spálili zobák. A proto si vlaštovky podnes staví hnízda z bláta a ne z betonu, jak je tomu chtěla naučit ta vlaštovka z Ameriky. Kmatros, ikorko, ozvala se paní Kosová. Když už poletíte na trh, kupte mi tam kilo žížal, ale pěkných, dlouhých. Já na to dnes nemám pokdy, protože musím učit lítat své děti. To vám, sousedko, ráda udělám, řekla Sejkorka. To já, má zlatá, vím, co to dá práce naučit děti slušně lítat. A že nevíte, řekl Špaček na bříze, kdo naučil nás ptáky lítat, ha? Tak já vám to povím. Já to mám od karlštejnského havrana, co jsem tehdy přilít, když byly ty velké mrazy. Ten havran už je skoro 100 let starý a slyšel to od svého dědečka, kterému to říkal jeho pradědeček, který to měl od prastrýčka své babičky z maminčiny strany. Takže to je svatosvatá pravda. Teda, jak víte, někdy v noci je vidět, jak padá hvězda. Ale některá ta padající hvězda není žádná hvězda. Je to zlaté andělí vejce. A protože to vejce padá až z nebe, rozhaví se tím velkým pádem a svítí jako oheň. A to je svatosvatá pravda, protože mně to říkal ten karlštejnský havran. Jenže lidé těm andělým vejcím říkají jaksi jinak, nějak jako metr nebo montér nebo mentor či jak. Meteory, řekl Kos, který to věděl od Kubíkovic Mirka. Tak, souhlasil Špaček. A tehdy ještě ptáci neuměli lítat, ale běhali po zemi jako slepice. A když viděli padat z nebe takové andělí vejce, řekli si, že by je chtěli vysedět, aby viděli, co se z něho vylíhne za ptáka.
A to je opravdická pravda, protože to tak říkal ten havran. Jednou za večera zrovna o tom hovořili, když docela blízko za lesem, bums! Spadlo z nebe zlaté a zářící vejce, jen to svištělo. Tu se tam všichni rozběhli, nejvíc vpředu Čáp, protože má nejdelší nohy. A Čáp to zlaté vejce našel a vzal je do rukou. Ale ono bylo tím pádem celé žhavé, takže si Čáp popálil obě ručičky, ale přece jen donesl to řezavé vajíčko mezi ptáky. Potom honem hups skočil do vody, aby si ochladil popálené ručičky. Proto se od té doby Čápy brodí ve vodě, aby si chladili pasátky. To mě povídal ten havran. A co povídal dál? Ptal se střízlík. No potom, pokračoval Špaček, se přikolíbala divoká husa, aby to horoucí vejce vyseděla. Ale to vejce bylo ještě celé říčné a žhavé, takže si husa popálila bříško a musela skočit do rybníka, aby si to bříško ochladila. Proto husy podnes plavou bříškem na vodě. No a pak přišel jeden ptáček za druhým a sedl si na to andělí vejce, aby je vyseděl. Střízlík taky? Ptal se střízlík. Taky, řekl Špaček. Všichni ptáci na světě na tom vejci seděli, aby je vyseděli. Jenom když řekli slepici, že je na ní řada, aby šla sedět, povídala slepice. Jak? Jak? Co pak mám na to kdy? Já musím zabat. Kde pak? To ne. To bych byla hlupák. A nešla vysedět andělí vejce. A když se všichni ptáci na tom zlatém vejci vystřídali, vyklubal se z něho boží anděl. A když se vyklubal, nezačal zobat ani pípat jako jiní ptáci, ale vzletěl rovnou k nebi a zpíval Aleluja Hosana. Potom řekl, ptáčkové, co vám mám za vaši lásku dát, že jste mě vyseděli? Za to budete ode dneška lítat jako andělé. Helejte, to musíte takhle zamávat křídly a šups, už to letí. Tak pozor, 1, 2, 3. A když řekl 3, začali všichni ptáci lítat a lítají až podnes. Jen slepice neumí lítat, protože nechtěla sedět na andělí vejci. A to všechno je svatá pravda, protože to tak povídal karlštejnský havran. Tak pozor, řekl kos. 1, 2, 3. A tu všichni ptáčci potřásli ocáskem, mávli křídly a vzletěli. Každý za svým zpěvem a svým živobytím, jak je tomu naučil boží anděl.